Stále chybí Jaromír Jágr. Teď ale pozor na Jichu Jichova. Podstatně lepší střela a následná střela Lukáše Jichy, Josefa Jichy samozřejmě, končí v bráně. Kibeci sice měli nahoře hodně místa, ale zauštěné to bylo před bránou. Teď je tady Kubík, velká šance a je to gól. Patrik Machač z dorážky vyrovnává na 1-1. Situace 2-1 v oslabení končí kladenskou brankou. A pozor, tady se rýsuje protiútok Melka. A je tady další gól. Melka skvěle naservíroval před bránu najíždějícímu Jichovi. Znovu Redlich. Strnad, Strnadova šance a gól na 2-2. Jakub Strnad vyrovnává, takže první branka druhé třetiny je tady. Jakub Strnad je jejím autorem. Pro kladenského kapitána je to 7. gól v letošní sezóně. Strnad, velká šance a je to gól. Jakub Strnad ukončuje tenhle zápas. Druhý gól pro Jakuba Strnada v tomto utkání a celkově je to 8. trefa kladenského kapitána. Prodloužení končí 2 minuty a 6 sekund před jeho regulérním časem.